vítejte na tomto kanále, zase, opět. Počkejte, já si to dám nevím. Toto bude informačka o tomto kanále, tak si to užijte. Tak to je no. A prostě toto je informačka, že tady zase Škorpion nední, nebojte se, on tady jednou bude, možná. A budeme natáčet Five Nights at Freddy's, jakýkoliv díl, co si řeknete. Budeme taky hrát Worldcraft, Minecraft servery, možná i nějaký s váma, možná. Já se vážně omlouvám, že ty videa vychází strašně dlouho, co to kecám, oni vychází strašně pomalu, takže já se za to vážně fakt omlouvám. Co bych vám tak ještě povídat? Tak, můžu vám povídat o tom třeba, nevím, jestli se na něco zeptat, napište do komentářů, co chcete hrát, já si to samozřejmě nainstaluji. A tohle by byl konec, takže já už mám čas a musím dělat všechno, prostě já musím takže byl bych rád, kdybyste zanechali like, odběr či koment a čau.